Vicky říkal, že v půl druhý tady máme sejít. A jo, momentálně máme tři čtvrtě, no více jak tři čtvrtě na dvě. Vicky asi na mě sere. Jo, 13.47 a Vicky prostě jako nikde. No, takže teďka mi volal Ivan, že je tady za 5 minut, trvalo mu to 3/4 hodiny. 3/4 hodiny jsme na něj museli čekat. Hrozný, tevodo, hrozný. Ani nedá vědět. No snad už bude za chvilku tady, za chvilku vyrazíme. Natočím vám nějaký úvod, kam jdem. To ví přesně Ivan, kam jdem. A uvidíme se s ním. Vilu si nechal postavit hlavní pokladní místní spořitelny Karl Lindner. Výbis a její návrh zorganizoval uší architekt. Ano, mám fixu, sorry. Papíš je tváří, že bychom tady neměli moc být. Že to není majitel. Ani makléř by nebyl moc dobrý. Jo, no, by zrovna prohlídka baráku. Dobrý s makléřem. Den. Dobrý den. Ty jsou v ceně. Ty jsou... Dobrý, mám tady těch 6,5 míče a chci si tu sračku koupit. Aby tady chlapáci neviděli, kde se to nakází. Wow. Čau ty lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Tentokrát se nacházíme u Lindnerovy vily, kterou můžete vidět za náma. Zase jsme tady s Tomášem. Čau. Dodatečně ještě tady s náma kámoš Michal, který to bude prozkoumávat s náma. Má sebou kytaru, takže tady něco zatrkáme. Děláme tady bordel. Jinak co se týče té vily, jak jsem říkal, je to Lindnerova vila. Je to přes 100 let stará vila, kterou zhruba před 25 lety opustil. Je to zhruba přes 100 let stará vila, kterou před zhruba 25 lety někdo opustil a zase jede nějaký kokot. Ty pičo vlak. Dobré, rovně slyšet, počkám. Takže ta vila je zhruba přes 100 let stará a cca před 25 lety. Takže je to zhruba přes 100 let stará vila, kterou... 112 let stará vila, kterou před 25 lety opustil hlavní obchodník tady Ústecké české spořitelny. Pokladník. Kterou opustil právě pan Lindner, který byl vlastně... Vole vlak! Jebem na to! What the fuck? Celá rozbitá, nemyslíš? Jak si tak kvůli to mrtvou, ne? Kdyby to tady nebylo zasypaný a zarostlý, tak tady byla normálně průchozí cesta kolem baráku. Já to tam teda mrknu. A tak když tak přijdu ti říct. To je dobře vytrhaný, hele. Vytrhali každý kabel z té zdi.
Čekání. Čekání. Všechno jsem měl nějakou vlnu. To je vedro a důvěde. Pizza? Jo, já už běžím, jo? Jako máme další dívka, jo? Tentokrát to nemusím asi cenzurovat, ne? Tentokrát ne, to jsou vodovatky. Ale musíme tady to patro není průchozí jakoby nahoru, no. Tady to není, no. Tady to je jenom 2KK. Musím asi nějak venkem. Vicky, měl bys vyprat ty zácony už, ale. To potřebuji vyprat, no. Tady to trošku sešiju. Dá to zase dobrý. Hele, Vesko. To potřebuje se vysrat někdo. Jo. Už budeš? Na chvilku. Máš papír? Tady nějaké najdě, počkej, já ti ho přinesu. Chtěl se ten barák rozpadne s tou tvojí kytarou. Můžeme. Tady má někdo zataží, no. Zatažený žalusky. Jako je fakt, že sem se omylem nedostaneš. No, ne. Tady se musíš hodně snažit, aby ses tam dostal. Prosím pana. Děkuji. Račte do druhé místnosti. Třeba tady nějaká šipková růženka, ne? Jak jsem lezl, to nevím. Vůbec nevím. Tady nespadeš do sklepa, vidím. Vidím skory. O, oh, schody. Máme schody. A druhý vchod, očividně. Kámo. Tady je vchod do nějakého sklepa. Ty vole, jestli tady něco někde vyskočí, tak... Řekněte mojí matce, že jsem jí neměl rád. Dobře. Kámo, tady někde bydlí. A je doma? No doufám, že ne. Nevidím ho zatím. Ale fakt tady někde bydlí. Kámo, to pokračuje. Pšt. Kámo, slyšel jsi to. Děkuji. Tady má místnost... Tam je obývák? Jo, a tady je výkon od toho záchoda. Jo, super, pověď si děla. Našel se bývák? Televize i z židlí. Ty vado. Ale full HD. Aha, to nechceš počilovat, taky? Cajk. Dobrý, ne? Takový špinavý. Jaká je pravděpodobnost, že tady nejsme sami? Velká, po minulém videu. To je pravda. To si našel? Kámo, křoví uprostřed bejváku. A to je fakt zastříhaný. Máš jak kytku ve váze, že jo? To vždycky do Vánoc vyrostlo, pak pod to dali stromečky a pak to zase ostříhali. A když to vyrostlo moc, tak měli Vánoce nahoře. Hodně moc. Vyskneme ty schody. Chci zkoušet ty schody. Tady seš. Míšo? Ztratili jsme kam už? Ztratili jsme třetího. Poprosím minutu ticha. A už jde. Ne, že bych vám přál, abyste se propadli, ale záběr by to byl dobrý. Chtěla opravit. Tam se ty schody propadly. Ale on už to
To byla prdel. Já jsem si nevšim celou dobu čumím do toho. Snídaně je stávat. Všude to jako chybí docela podlahy, nemyslíš si? No, vyjma podlah, které chybí i stropy, okna, dveře, záchody. Takže jakoby víceméně stačí tady to základní vybavení. Jinak je to krásných 12+1, včetně balkonu a loďie. V ceně je i vlastně okolí, vlastně pozemek, který je zahrnutý týhletý vile. Celkově jakoby užitná plocha je nějakých 180 m2, z toho obyvatelná je 150. Prodejce. Navíc je vlastně i nová tapeta, kterou tady můžete vidět. Wow, tapeta je ještě vlastně z konce 20. století. Našel flašku bazenu kondomem a přetaženou šprckama nebo co? Jdem se podívat. Tak pozor, kámo. Hardcore. Tady má někdo dobrý bejvák. Co jsi našel? Aha. Tohle je buď potřesenka nebo kalhotky a tady to je kondom. To je ten zbytek, už nechci vědět a proč je to zadělaný, taky moc vidět nechci. Lahvička. Tímhle s tím se čistí jehly. Opravuje mobily, ne? Tamhle. No jasný, tady to se no, evidentně živí jako opravu Samsung. Tam, co to je za to? Za feťácký přístroj tohleto jako? Ty vole, nevím. Hele, baterky. Baterky, kámo. Berem baterky. Ty vole, berem baterky. Tak jo. Tak je někdo ven. Dobrý. Nebudí. Já jsem odsak si ještě dostal. Don't know words, but I can sing not for now, so don't worry. Be happy. Pohoda, tyhle, tyhle. To je dobrý. Budeme tomu dát hudbu pak do pozadí. Tak my jsme neměli copyright strike. Copyright strike, fuck off, když to hraješ na kytaru. Jo, no, Nirvana dostane. Když to hraješ na kytaru, tak nemůžu. OK, takže ještě jenom chvíle. Tuhle tu vilu postavil pan Lindner. Od jehož vlastně se, nebo po něm se ta vila jmenuje, Lindnerova vila, kterou postavil zhruba před 100 lety. A před 25 lety opustil. Pan Lindner byl vlastně hlavní pokladní v České spořitelně tady v Ústí nad Labem. Ta vila není přímo v Ústí nad Labem, nachází se v Dolních Zálezech.
první záhled vlek. Ne? Na kůžký vlna. Na kůžký. Na kůžký. Já měl o tom bude půjtání. Na Vavaňově, jsme po větruší. Která se vlastně nachází v dolních vat. Která se nachází ve Vaňově, což je vlastně kousek od Ústí, asi kilometr, maximálně dva. A proč jí opustil, to nikdo neví, ale vzhledem k tomu, že jí postavil zhruba před 100 lety, takže už mu nějakých 75-80 bylo, že možný, že normálně umřel prostě a na tu vilu se nenašel žádný dědic, takže asi tak. Opustil, mu bylo 75. Postav, jo, počkej, ale 112 let stará vila. Nejspíš ji nepostavil, když se narodil. To je pravda. Můžu to říct ještě jednou. Tak tam nejsi za kokota. No, v pohodě. Buď za kokota. Tady tohleto video končí, jestli se vám video líbilo, zanechte like a odběr, bylo to zase kratší video, ty vily nejsou nic parádního, takže na ty vily se asi už vyprdneme. V popisu videa máte adresu, víceméně kde se to dá najít ta vila, kdybyste se sem chtěli podívat, ale nic zajímavého tady opravdu není. Je to v Česku, jo, takže je to vymácený, postrojovaný, nejsou tam okna, dveře, ní, jsou tam stříkačky, bordel od foťáků, od cizďáků, takže jako žádný pokokání to není, je to jenom zajímavý z té historie, je to tady pan Linder nechal, ani pana Lindera jsme nenašli. Hovedo! Auta debil. Takže díky, že jste na to koukali, jestli se vám to líbilo, zanechte like, jak už říkal Tomáš, pokud chcete vidět i další videa, dejte odběr, a když tak si dejte ten zvoneček, aby vás to upozornilo hned, jak to vydáme. Takže zatím čau. Čus. Woo! Wow. Cheer.